Dobrý den. Opět nějaké video podle toho, jak čtu různé komentáře a jak čtu různé dotazy, tak by vás zajímalo, jak to chodí ve vězení v otázce psychiatrie, psychologie, jak to chodí, když ti lidé tam mají skutečně psychické problémy a ani nemluví, když jsou teda nemocní, že jo? Protože je jasný, že v českých věznicích sedí vězni, kteří by vůbec neměli být odsouzeni a měli by být zavřeni v psychiatrických léčebnách. Bohužel, takových lidí jsem potkal několik, kteří vůbec neměli být odsouzeni. Když vidíte, jak se občas stává, že naopak lidi, kteří by odsouzeni být měli, ale znalci jim vystaví dobrozdání, vystaví na ně znalecké posudky, že v době spáchání trestného činu byli nepříčetní, nezodpovědní za to, co zrovna v ten moment konali, ale za 5 minut už zase příčetní byli a tito lidé jsou osvobozováni, nejsou vůbec, neprocházejí trestním řízením a jdou třeba na chvíli do blázince a za chvíli jdou domů. A nebo dokonce do toho blázince nejdou vůbec. Tak je to prostě hodně podivné. A já musím říct, že jsem skutečně potkal několik lidí, kteří v tom vězení být vůbec neměli, kteří byli tak na tom psychicky špatně. A to znamená nejenom, že prostě měli nějaký deprese, to ne, ale byli to skutečně lidi, kteří byli nezvladatelní, kteří se neuměli chovat, kteří se neměli ovládat, kteří v tom vězení neměli co dělat, protože měli být na specializovaném oddělení, kde se jim měli věnovat odborníci. A ne, že bachař přijde a řekne, to víte, pane Kajinku, to je blázen, tak my se o něj nestaráme. Jo, když si vemte, já jsem byl třeba na oddělení, kde jsem se nakonec mohl dostat i z té cely, třeba na hodinu na chodbu, a všichni vězni museli dodržovat nějaký řád. To znamená, museli být nějak oblečení, museli v nějaký čas někam jít, odejít, přijít a tak dále. A byl tam vězeň, který prostě vyšel z cely odpoledne v pyžamu, tak se tam prostě produkoval, šel na vycházku, kdy všichni na vycházku museli mít nějakou ústrojovou kázeň. Tento vězeň šel na vycházku v pyžamu, nikoho to nezajímalo. A když ti ostatní říkali, hele, ale to, není to divný, jako my tady teda, nás tady buzerujou, že nemám zapnutý knoflík u košile a tady jde člověk, který tady si jde v pyžamu a nikoho to nezajímá. A všichni ti bachaři řekli, a ty chlapi, přece víte, že je to blázen, s ním nemá cenu se bavit. Protože oni cokoliv mu řekli, no tak on nereagoval, on je ignoroval, on prostě si šel v tom, v čem chtěl, a hotovo. A když, nedej bože, nesplnili to, co měli, na co on měl nárok, tak to věděl, jak se má bránit, to věděl, kam si bude stěžovat, to věděl, že on má zákonný nárok jít někam. Zrovna třeba se bavíme o té hodinové vycházce. To věděl dobře, ale že se má na to oblíknout, že se má z pyžama převléknout do nějakého munduru vězeňského, no to už nevěděl. To už jako, to už a všichni to akceptovali. Jasný je, že pro ty bachaře to bylo jednodušší, než aby se tam s ním dohadovali, že jo. Ale tohleto prostě jsem zažíval mnohokrát a mohu vám říct, že samozřejmě ve vězení to funguje tak, že vězni by strašně rádi, aby ve vězení byl komunismus. Oni by strašně rádi, aby to bylo o tom, všichni si jsme rovni. A najednou zapomínají na to, že on tam mordoval malé děti, ten druhý, že starou babičku, a chce být na tom stejně jako ten, co sebral v obchodě housku. Jo? Tak jako tady jsme si všichni rovni, jsme všichni na jedné lodi a všichni jsme na tom stejně. A v momentě, kdy tihleti lidi nemají žádný peníze a ten druhý má nějaký peníze, tak jsme na stejné lodi, rozděl se, všichni se musíme rozdělit. A pak, když oni dostanou, tak už se nerozdělí, ale to je moje. A když někomu přijde balík a řekne, jako tak já se s váma teda rozdělím, a pak přijde tomu druhýmu balík, a on mu z toho nedá nic a řekne, ale já jsem ti taky dal, tak to je tvoje blbost, jsi mi něco dal, já ti nic dávat nebudu. Jo, to jenom, to bychom takhle odbíhali na těch témat, na tohleto, co se tam odehrává, těch témat je hodně.
Ale dneska bych se rád držel otázky psychiatrie a psychologie ve vězení, kdy skutečně mnoho, mnoho vězňů mají psychické problémy. Mnoho těch skutečně jako šílených, kteří tam nemají co pohledávat, jo, kteří tam fakt nemají co pohledávat, tak těch tam je prostě taky nějaké množství a občas se stane, že u těchto opravdu šílených, tak tam se stane, že ten doktor mu to nedá a napíše nějaký návrh na to, že by se to mělo řešit. Jo. Jenomže, aby se to řešilo, no tak ten člověk musí jet do věznice do Brna, kde je vězeňská psychiatrie přímo ve věznici. Tam je nějaké oddělení, kterému někdo velí, že? A tenhle ten člověk by měl zase dát nějaké dobrozdání a on by měl nakonec dát takové, že by měl říct ano, tento odsouzený z psychiatrického hlediska není schopen výkonu trestu. No a ujišťuji vás, že všichni to vědí, že by se to mělo stát, ale nestává se to. To jsou úplně výjimky. Já znám vlastně jeden jediný případ, kdy vězeň, který ještě ani nebyl odsouzený, byl ve vazbě a v té vazbě tak šílel z toho, z té vazby, byl tak hotovej, tak tam brečel a kňoural a plakal, že vězeňský lékař dal návrh na jeho propuštění z vazby, protože není schopen vykonávat vazbu. A znám jediný takový jediný případ a byl to bachař, který se měl podílet na zavraždění člověka a tak dál, ale to už je zase jiný příběh a tam tenkrát vzali čtyři bachaře, kteří byli obviněni z toho, že zabili ve vězení člověka a strčili je do vazby a jednoho z nich během chvilky propustili právě na návrh lékaře, protože pan bachař to psychicky neunášel. A to znám, říkám znova, jeden jediný případ. Jinak neznám. Tím neříkám, že se nestávají. Neříkám. Ale mnohem víc je těch, kteří by v tom vězení být neměli a oni nedostanou to rozhodnutí odborníků, že tam být nemají. Všichni vám řeknou, víte, jednou je soud odsoudil, aby jsme je odsud dostávali, tak si to prostě tady hold odseděj, no a pak něco. Prostě ten smysl i pro ně toho výkonu trestu, oni to ani třeba nechápali, že tam jsou, jako jo, proč tam jsou. No a takhle bychom mohli pokračovat. Takže to je jedna věc, jo, to je otázka psychiatrie. Takže samozřejmě ve věznicích fungují psychiatři. Málo kdy je to ale tak, že by byl psychiatr ve věznici jako kmenový doktor, to znamená, že by tam byl na plný úvazek. Já jsem to nikdy nezažil zase. Zažil jsem vždycky, že psychiatr do věznice docházel jednou za týden, jednou za 14 dnů, prostě různě. No a během té své návštěvy v tom vězení si pozval pár lidí, který měl tam pár těch pacientů, pár klientů, těm předepsal nějaký léky a tím to končilo. Já jsem zažil jednoho opravdu zajímavého, schopného psychiatra, kdysi mnoho let tomu, když jsem přijel na Mírov, tak tam byl nějaký doktor Fiala, který teda za mnou přišel a přišel ke mně. Promluvili jsme si o všem, možná říká, já vím, že vy nemáte nic společného s tím, abych vám udělal nějakou diagnózu, to je prostě nesmysl, ale nabídl mi pomoc, kdybych něco potřeboval, jako byl v pohodě. Dalšího psychiatra, kterého jsem zažil, tak to bylo ve Valdicích a teď on tady vlastně se musím sám sebe opravit a myslím si, že tento psychiatr ve Valdicích tam byl nastálo. To si myslím, že ten tam byl nastálo, to je vlastně jediný. A zase je třeba si uvědomit, že Valdická věznice, jestliže tam bylo 1200 lidí a nebo i více, tak jako tam by to asi teda mělo opodstatnění, oprávnění. Takže tam ano a ten člověk za mnou chodil de facto, protože jako, aby jsme si popovídali, vždycky říkal, já pro vás samozřejmě nemám diagnózu, tak to bude jako, že se tady přizpůsobujete tomu prostředí. Jo. A pravda je, že to byl jeden z těch právě, který říkal, že on naprosto nechápe, jak může padnout rozhodnutí na podkladě toho, že soudce řekne, že věří teda člověku, kterého je z toho menšinového etnika, protože on by před matkou nelhal, tak to jako byl první, kdo to řekl, říká, já tady pracuju s těmito lidmi celý život, takže já vím přesně, o co běží a jak to je. Takže
tenhle ten pan doktor Rejlek se jmenoval v těch Valdicích, ano, tak ten jako byl taky z mého pohledu naprosto v pohodě. Ale víte, jak to je? Ti lidé, kteří potřebují tyto doktory, tyto specialisty, tak ty samozřejmě tvrdí jako zase něco jiného, že se s nima nedá mluvit a že to je zbytečné a tak dále, a tak dále. Takže to je otázka psychiatrie ve vězení. A teď on otázka psychologie. Vemte si, že opět, třeba když jsem byl v těch Valdicích, tak tam za mnou chodil člověk, který tam vykonával funkci psychologa, myslím, že se jmenoval pan Kejklíček, a on mi vždycky říkal, víte, já jako vždycky kroutím hlavu nad tím, jak přijdu za váma, vy tady máte doživotí, všichni víme, že to doživotí byste mít neměl, všichni tady víme, že vaše odsouzení je prostě podivný. Ten, kdo si myslí, že jste přímo nevinný, tak to je jasný. Ti, co si myslí, že jste to třeba i udělal, tak zase říkají, že jste to prostě, i kdyby se to udělal, tak jste měl stát jiný trest a tak dál. Ale říkal, všichni víme, že tady být nemáte. Vy máte do životí a vy jste vyrovnaný člověk. Protože vy jste prostě silný jedinec a vy to zvládáte. I tu nespravedlnost, on vždycky říkal, i tu obrovskou nespravedlnost. Ale můžu vám říct, že já se tady potýkám s tím, že sem přijdou lidi. Oni mají 2-3 roky trestu a oni jsou po pár měsících psychicky úplně zdeptaní, jsou v těžkých depresích, nemůžou to tady přežít, nemůžou to zvládnout, jsou úplně vyřízení. A já jim vždycky říkám, jako měl byste vidět, jak se chovají tyhle ty lidi a oni by měli vidět, jak se chováte vy. Ale samozřejmě, oni vás pak budou pomlouvat, že vy si tady žijete, Bůh ví jak, no prostě je to problém. Jo. A teď teda se dostáváme k tomu, jako začneme s číslama. Jo. Vemte si, že třeba na Mírově budeme zaokrouhlovat. Na Mírově 400 lidí. 400 lidí na Mírově. Na 400 lidí na Mírově 3 psychologové. To znamená, lehce by se řeklo, jednoduchý počty, že jo, 3 psychologové, každý má na starost, řekněme, nějakých 130 lidí. 130, 33, tak. Ale z těch 3 psychologů je jeden ten hlavní, to je Anička, která tomu tam velí, a ta dělá takový ty vstupní pohovory, ta dělá takový ty základní věci a vlastně na tu práci přímo s těma vězněma zůstávají 2 psychologové. Ale Anička jim taky občas pomůže, ale prostě nakonec to skončí tak, že třeba ten jeden psycholog má na starost, řekněme, 160 lidí. A teď si vezměte, že 160 lidí, kteří jsou ve vězení, tak z nich minimálně polovina minimálně je frustrovaná stále. A to říká minimálně, proč jich je víc takhle, že jsou na tom špatně psychicky. A ti lidé potřebují s tím psychologem mluvit, potřebují s ním něco řešit. Kolik času asi tak ten psycholog tomu vězni může věnovat, když jich má na starosti 160 na měsíc a jde do práce, řekněme, na 8 hodin, že, kdyby šel každý den, no tak kolik na toho jednoho vězně, to jsou takový jednoduchý počty, že? A teď samozřejmě to není o tom, že on by s těma vězněma měl celou tu dobu jako hovořit. On musí zpracovávat zase to, co s ním řekl, musí udělat jako zápisy, karty a tak dále. Takže na ten přímý kontakt s tím vězněm má prostě chviličku. A samozřejmě nastávají krizové situace. To znamená, že jsou vězni, kteří najednou jsou opravdu v krizi a musí se kolem nich začít řešit. A skáče se kolem nich, kdy oni jsou v celé, kde jich je tam 8, teď se tam porvou, ten nemůže být s tím druhým, teď se tam nenávidějí, si tam vyhrožují zabitím, Bůh ví čím, a ten potřebuje jít na izolaci, protože už tam mezi nima být nemůže a ten psycholog to musí řešit. Co je další veliký problém? Veliký problém z mého pohledu je ten, že psycholog ve vězení, ve skutečnosti, nemá prakticky žádné slovo, nemá prakticky žádnou pravomoc. Co vám je platný psycholog, když on za váma přijde, řekne vám, probere s váma problém, řekne vám, ano, máte pravdu, souhlasím s váma, je třeba postupovat tak a tak, já dojdu za ředitelem věznice, navrhnu mu to. Ale když ředitel věznice řekne, že ho to nezajímá, máme smůlu. Takže vy se zeptáte, čemu ten psycholog tam je a on řekne, no já jsem tady od toho, aby věznice vykázala,
že tady pracujeme s vězni také po této stránce. Ale výsledky jako takový, ty jsou úplně nulový. A zase se u toho, co rád opakuju, když se podíváte třeba do Anglie, která má tisíce doživotních vězňů a na každého toho doživotního vězně má jednoho až dva psychologi a u nás prostě není žádná výjimka, že doživotní vězni by měli být nějaký psychologi. No taky podle toho to vypadá. Když to v té Anglii prostě se těm doživotním vězňům věnují a když ty vězni se normálně chovají, no tak je po nějaký době propouštějí připravené vyjít z toho vězení, připravené se začlenit do života. Tady to je prostě úsměvný. Nic takového tady nefunguje. Takže jestliže se normální vězeň dostane psychologovi jednou za 14 dnů na jednu hodinu, no tak je rád. A teď si vemte opravdu lidi, kteří to těžce prožívají, kteří jsou fakt depresivní, kteří mají obrovské potíže, nemůžou spát, nemůžou jíst, nemůžou nic a prostě tam ta frustrace se promítá v tom, že se začnou napadat a že se tam rvou a že Bůh ví co dalšího. Takže jako, co dál? Jako, co tam jako, chcete řešit? A ten psycholog, když je normální, tak vám řekne, jo, bohužel, ta situace je tady taková a zase se skončí to u tom. To víte, vězeňství nemá peníze, nemůže najmout další lidi. A tabulkově ono to sedí, protože kdo udělal ty tabulky, aby to sedělo. A takhle bychom mohli pokračovat do nekonečna. Případů, který jsem viděl, které skutečně by se měly řešit, jo, takový, když za mnou přišla psycholožka a říká mi, pane Kájinku, já bych od vás potřebovala pomoc, já tady tenhle člověk má strašný potíže, bylo by dobrý, kdyby vy jste s ním promluvil. No to je něco neuvěřitelného, jo? To je něco neuvěřitelného. A to jsem taky zažil, jo? Kdy, ale víte, oni, tihleti lidé, oni na vás dají a když jim to vysvětlíme, my vám musím k vám dáme na celu a vy s ním promluvte a on se uklidní a on vás jako bere, jako, no, promiňte, jako, já jsem v tom vězení žádný plat nedostával. Jako pracovat, když jsem chtěl, tak jsem nemohl a tak dál. Takže dělám si z toho samozřejmě zase, jako vždycky, trošku legraci. Ale chci tím říct, že ve vězení neočekávejte pomoc od psychologů a psychiatrů. To prostě neočekávejte. Když se vám ji dostane, já vám ji přeju. Na druhou stranu, abych byl objektivní, je třeba říct, že samozřejmě i k těm psychiatrům se tlačí lidi, kterým zas tak moc není, ale chtějí od nich získat prostě nějaký prášky, že? Chtějí od nich získat léky, které můžou zneužít. Chtějí prostě získat léky, které zneužijí buď sami, a nebo je prodají. Takže to je zase další věc. Jo. Samozřejmě, že psychologům se tlačí lidi, kteří prostě nechtějí být na té celé, chtějí jít někam jinam, chtějí prostě najednou mluvit s někým jiným. A taky to není úplně tak, že by toho psychologa potřebovali. Takže hromada lidí, kteří zneužívají ten institut toho psychologa, psychiatra, oni to zneužívají. A pak je docela problematický, když člověk, který by tohohle toho odborníka potřeboval, tak se k němu nemůže dostat. A to je taky fakt, to je taky realita. Takže nechci zase, aby to vypadalo tak, že tady zase všechno kritizuju, to vůbec ne. Já se vždycky snažím o objektivní pohled na problematiku a o to, co jsem zažil, abych vám mohl tady zprostředkovat. Samozřejmě, že nastane debata, že si jsem to viděl dobře, slyšel dobře, že někdo jiný slyšel něco jiného, někdo jiný viděl něco jiného, zažil něco jiného. Nic z toho nespochybňuji. Já vám říkám znova to, co jsem sám zažil, sám viděl. A další téma bude zase nějaké jiné. Přeju vám krásný den, mějte se hezky. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.